Nord Video uvádí. Příběh nám všem tolik známý, co na plátnech kin dlouho uzrává. Příběh, to promiňte páni, kdo asi z vás by byl džungle král. Houpat se na stromek v říši dravců, mít sílu znát moudrosti medvědů. Být chcivý jak had, lehko řekne se snad, a pak, když přijde noc, přespat v úkrytu lvů. Příběh o přátelství zvláštní, upřímné lásky, jak by ne, když ze všech těch zvířat, které v džungli poznáš, své přátelé máš, tak utíkej s nimi klidně dál. Vždyť ty jsi džungle král. Tak každičký den, každý den užívej, když tolik přátel máš. Mowgli se loučí. Spěchejte k poradní skále na poslední rozloučení! Slyšte mě, zvířata v celé džungli! U poradní skály se koná shromáždění! Ne na každého se dostane! Pojďte, zvířata, shromáždění začíná! Lury, vůdkyně vlků, vás svolává na největší poradu, co džungle pamatuje! Zvířata džungle, přišel čas říci s bohem Mauglímu lidskému mláděti! Musím opravdu odejít. Spěchejte k poradní skále na poslední rozloučení. Všichni už čekají, Mowgli. Tak půjdeš konečně nebo ne? Ano, Akro. No tak dobře, tak pojď. Jistě. Ještě chvilku, abych si srovnal myšlenky. Můžeš si srovnávat myšlenky zatímco půjdeme, tak už pojď. Dobře. Podívej. Tak jdeme. Oh, tady jsi. Dokonce i slon Hátý přišel. Ano, je to poprvé, co kdy byl na shromáždění. Přišel jsem kvůli Mauglímu, tohle je největší shromáždění všech dob. Opravdu Mauglí odchází? Prý teď bude žít mezi lidmi. Mezi lidmi? To není možné. Takhle jsem to slyšela a musím říct, že tomu rozumím. Kdy už to shromáždění vůbec začne? Podívejte, teď promluví Lury. Ticho, prosím. Aha.
Vlci a přátelé z džungle, svolala jsem tohle shromáždění, abych oznámila, že Mauglí opouští vlčí smečku. Bude s Jamirou a její rodinou, která obnoví bývalou vesnici. Vidíš, co jsem ti slyšeli říkala? Slyšeli jste to? Mauglí bude žít mezi lidmi. A postaví znovu starou vesnici. Není třeba říkat, že nám všem bude chybět. Je velice drahý našim srdcím. Všem nám přinášel radost. Ano. Ale pro něj nadešel čas odejít. Proto jsem vás všechny dnes svolala na toto shromáždění, protože je tu okamžik, kdy řekneme Mauglímu s Bohem. Nemůže to uvěřit, taková novina. Hele, pamatuješ, jak mi jednou Mauglí vyléčil nohu? Jistě, měla si horečku a kdyby ti na ránu nedal svou rostlinu, možná bys to nepřežila. A já jsem jednou měl trn v tlapě, bolelo to tak, že jsem skoro nemohl chodit, ale Mauglí mi ho vytáhl jako nic. Tiše, prosím. Všichni s láskou vzpomínáme na to, co pro nás udělal a také, jak často jsme obdivovali jeho bystrou mysl a odvahu. Jeho skutky budou žít dál v pověstech vlčí smečky. A přece přeze všechno, co dokázal, nestratil nikdy svou skromnost. Je stále jemný a laskavý, přítel všech tvorů v džungli. Ale pod tímhle skromným zevnějškem bije srdce statečného lovce. Byl to Mauglí, kdo porazil šedáka, loupeživého vlka. Byl to Mauglí, kdo vedl bitvu proti dhoulům. A byl to Mauglí, kdo porazil zákeřného šerchána. Příběhy o Mauglího odvaze a statečnosti budou vyprávěny znovu a znovu budoucím generacím vlků. A my, kdo jsme ho znali, budeme šťastní, že jsme mohli být svědky jeho dobrodružství. Jako Mauglího matka znám jeho lásku. Jako vůdkyně smečky jsem poznala jeho schopnosti a odvahu. Opravdu je synem hodným Alexandra. Přesně tak, ať je Mauglí. Největší vlk, jakého jsem kdy poznal. Je to lovec, který bude smečce hodně chybět. Bude se nám moc stýskat, Mauglí. Ano, bude se nám po něm stýskat. To určitě ano. Velice moc, ale musíme respektovat jeho pocity. Mauglí mezi námi vyrůstal jako vlk, ale je to hlavně lidská bytost. Už není mládě. Je přirozené, že by se měl připojit k Jamiřině rodině a být zase mezi svými. A i když nám to láme srdce, musíme ho nechat jít. Všichni Mauglího přátelé v džungli pocítí bolest nad jeho nepřítomností. A jako jeho matka budu tu bolest cítit silněji než kdokoliv z nás. Ale co můžeme dělat? Mauglí chce smečku opustit, nemáme jinou možnost, než to respektovat. Nikdy jsem neviděl Luri tak smutnou. Je Mauglího matka, bude jí chybět ještě víc než nám. To je vše, co jsem chtěla říct. Jsem si jistá, že každé ze zvířat bude mít pro Mauglího pár slov. Ale jelikož nemáme čas na každého, požádala jsem ty, kteří znali Mauglího nejlépe, aby předstoupili. A kdo bude mluvit? Chci vám říct jenom jedno. Podle mě by Mauglí odcházet neměl. Jestli odejde žít spolu s lidmi, udělá velikou chybu. Všichni víme, že se lidem nedá věřit. To je pravda. Souhlasím s Akruem. Co? No, já nevím, jak vy ostatní, ale já jsem proti tomu nápadu, aby Mauglí odešel. Lidské bytosti můžou být zákeřní tvorové. Jestli s nimi Mauglí bude žít, bude litovat. Ale tady s námi bude mít šťastný život. Vím, že se narodil jako člověk, ale vychovali ho jako vlka. Učil se zákonům džungle s námi. Mauglí, můj bratře, zůstaň tu v džungli, my tě máme rádi. Není to tak? Nechceme, aby tu Mauglí zůstal? Ano, neodcházej, Mauglí! Ať tady zůstane! Džungle je místo, kam patří! Zůstaň s námi! Lidem se vůbec nedá zůstaň tu s námi! Mauglí. Ano, ať zůstane! Zůstaň tady, Mauglí! To je Lala, tiše. Já s Akruem a Surou nesouhlasím. Myslím, že by měl Mauglí odejít a žít mezi lidmi. Cože? Bývaly doby, kdy jsem se na něj zlobila a chtěla, aby odešel. A někteří z vás si myslí, že se zlobím pořád. Ale není to zloba, kvůli čemu to tady říkám. Jde mi o to, aby byl Mauglí šťastný. Já ti nevěřím, Lalo. Je to pravda, Suro. Proč chceš, aby Mauglí zůstal? Je to proto, aby byl šťastný on, nebo abys byl šťastný ty? Já vím, že někteří lidé jsou zlí, ale mnozí jsou hodní a laskaví. Jako třeba Mauglího kamarádka Jamira. Jamira a její rodina mají Mauglího rádi stejně jako my. A mohou mu nabídnout lidskou společnost. Musíme myslet na Mauglího. Byl by šťastný, kdyby tady zůstal s námi? Samozřejmě, že ho tu všichni máme rádi, ale pravda je, že pokud tu zůstane jako člen naší smečky, bude velice osamělý.
Už teď se cítí osamělý. Potřebuje být se svým vlastním rodem. Proto si nemyslím, že by tu měl zůstat. Já vím, že nám tu všem bude hodně chybět. Ale jestli ho máme opravdu rádi a chceme pro něj to nejlepší, tak ho musíme nechat jít. Tak a to je všechno. Možná, že má pravdu. Já myslím, že Mowgli mu tady bude líp. Teď já. Pojď taky, Ká. Podívejte, Ká se chystá promluvit. Omluvte mě, prosím. Sice nejsem zvyklý na veřejné proslovy, ale ujišťuji vás, že nebudu mluvit dlouho. Chci vám říct, že naprosto souhlasím s Lalou. Znám dobře Mowgliho, možná lépe než kdo z vás. Myslím, že je čas, aby odešel z džungle. Je to chytrý chlapec plný nápadů. Potřebuje lidskou společnost. A to je jediná věc, kterou v džungli nikdy nenajde. Samozřejmě bych si přál, aby tu zůstal a vím, že nejspíš budu moc smutný, až odejde, ale stejně jako vy všichni chci, aby měl Mowgli bohatý a plný život. Bude ho mít takový s lidmi? Já vím, že bude a taky vím, že tady s námi ne. Jistě budeme se snažit mu dělat radost, ale jak říkala Lala, co Mowgli opravdu potřebuje, je lidská společnost. A to my mu dát nemůžeme. Aha. Mowgli, budeš mi chybět, můj malý příteli. Doufám, že v novém životě najdeš štěstí. A teď já, Mowgli, jak víš, právě jsem oslavil své sté svléknutí a ty si to všechno oslavil se mnou. Vždycky jsi byl věrný přítel, lidské mládě a za to jsem ti vděčný. A až znovu postaví s lidmi tu vesnici, přijdu tě navštívit. Aha. Řekněme si to otevřeně. Had mých rozměrů se může plazit kam chce. Žádný člověk mě nezastaví. A když ano, bude toho litovat. Takže mě v budoucnu budeš vídat velice často. Čas od času se ti připlazím ke dveřím. A budeme vzpomínat na všechna tvá úžasná dobrodružství, když jsi byl členem vlčí smečky. Tak co na to říkáš, Mowgli? To zní skvěle. Dobře, dobře, pojďme, Balu. No, Bagheero, teď je řada na tobě. Bagheero? Tak já... pro pána já nevím, co mám říct, no... víte, já nevím, co říct, protože já se s Mowglím loučit nemusím. A proč je to tak? Protože mám křídla, takže já ho můžu klidně navštívit, kdykoliv se mi zachce. Doufám, že se ti život mezi lidmi bude líbit. Budu tě navštěvovat. To je všechno. Promiňte. Teď je řada na tobě, Pantere. Bagheero všichni čekají. Přestaň se upejpat, je řada na tobě. Jelikož mě Balu donutil, řeknu vám tohle. Dokud jste v náladě na sentimentální loučení, rozhodl jsem se, že řeknu s Bohem vám všem tady. Ty se s námi chceš rozloučit? Já ti nerozumím, Bagheero. Zní to, jako by chtěl odejít. Odejít? Ne, to není možné. Ale je to tak. Také já jsem se rozhodl opustit tuhle džungli. Aha. Co to říká? Aha. Ano, já odcházím. Zažil jsem tu šťastná léta a budete mi chybět. Ale je čas jít dál. To nemyslí vážně. Rozhodně vážně vypadá. To je neuvěřitelné. Bagheero, proč chceš odejít? Džungle je tvůj dom. Ty se na nás zlobíš? Ne, nezlobím se na vás, ale nic mě nepřiměje zůstat. Rozhodl jsem se odejít a tak to je. Nemůžu tady sedět a dívat se na to, Bagheero. Ty se nezlobíš na vlky, zlobíš se na mě, viď, kamaráde? Myslíš, že jsem sobecký a tímhle způsobem mě chceš potrestat? Možná máš pravdu, možná, že to, že chci odejít, je sobecké. Ha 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 ha
To se pleteš, Mauglí. Já se na tebe nezlobím. Nemyslím si, že jsi sobecký. Ve skutečnosti mám v plánu odejít do lidské vesnice s tebou. Aha. Přesně tak, Mauglí. Ty a já budeme ode dneška žít spolu mezi lidmi. Aha. Panter mezi lidmi? To jsou mi ale věci. Bagíra a ve vesnici? Vždyť je to zvíře. Já myslím, že je to vtip. Ale moc legrační to není. Přátelé, poslouchejte mě. Zdá se, že mi nevěříte, ale já vás ujišťuji, že to myslím opravdu vážně. Ale Bagíra... Já vím. Chcete namítnout, že jsem divoké zvíře. Divoká zvířata a lidé spolu nemohou žít. To už jste zapomněli? Zapomínáte, že už mě lidé jednou chytili. Já lidi znám. Takže vlastně se dá říct, že jsem spíš ochočený panter. A vůbec ne divoké zvíře. A proto si myslím, že budu s lidmi vycházet docela dobře. Možná se ptáte, proč vůbec chci odejít. Protože mám rád Mauglího. Proto už léta vím, že přijde den, kdy se Mauglí vzdá džungle a vrátí se do lidského světa. A už kdysi dávno jsem se rozhodl, že půjdu s ním. Chtěl jsem si své úmysly nechat pro sebe, ale pak mě jeden dotěrný medvěd vyhnal sem nahoru. Neměl jsem na vybranou. Musel jsem vám všem oznámit pravdu. Přátelé, já odcházím s Mauglím. Napřed Mauglí, teď Bagheera. Džungle přijde o své dva největší hrdiny. Neumím si představit život bez nich. Ne, budou já taky ne. Chybět. Mě taky. Budou nám všem chybět. Dnešek je smutný den pro vlčí smečku. Pro celou džungli. No ale pro Mauglího je to šťastný den. Šťastný den? Moc šťastně nevypadá. Zdá se být smutný jako my. Ano, máš pravdu. Nebuď smutný, chceme, aby ses o tak důležitém dni radoval. Máme tě rádi, Mauglí. Mauglí, teď je čas, abys promluvil ty. Jen běž, můj synu, jsou tady všichni tví nejdražší přátelé. Měl bys jim říci pár slov. Myslíš, že to dokážeš? Děkuji vám. Děkuji vám, že jste sem přišli. Já nikdy nezapomenu na dnešní den, dokud... Tak, lidské mládě, seber se přece. Ukaž svoji sílu, si velký lovec, tak se podle toho chovej. Tyhle sentimentální nesmysly mi už jdou na nervy. Přátelé, děkuji. Děkuji vám všem, že jste se dnes přišli se mnou rozloučit. Jak všichni víte, odcházím do vesnice. Pomůžu ji Jamiře postavit znovu. A až bude postavená, zůstanu s nimi jako člen jejich rodiny. Odejít z džungle je to nejtěžší rozhodnutí, jaké jsem kdy musel udělat. A teď, když jsem ho udělal, je mi líto jen jednoho. Že opouštím své přátele a vlčí rodinu, která mě přijala a vychovala jako vlastního. Ale já vím, že dělám správnou věc, že dříve nebo později bych stejně z džungle odešel, jenomže se mi po vás bude stýskat. Až odejdu z džungle, nechám tu za sebou kus vlastní duše. Budu se sem vracet a budu se snažit navštěvovat všechny mé přátele, ale vím, že už to nikdy nebude stejné, že teď už jsem člověk. Ano, jsem lidská bytost, přátelé, ale přísahám vám všem, že nezapomenu, co jsem se u vás naučil. Budu učit ostatní lidi, aby si vážili zvířat z džungle a drželi se jejich zákonů. A my pomůžeme lidem, aby nám porozuměli. Všichni doufáme, že se ti to podaří. A přejeme ti hodně štěstí. Hodně štěstí, Mauglí. Ano, můj malý přítele. Hodně štěstí, Mauglí. Hodně štěstí. Ano, hodně štěstí. Budeš nám chybět. Přijď za námi na návštěvu. Budeš nám chybět, Mauglí. Hodně štěstí. Měj se krásně, Mauglí. Rádi tě tady vždycky uvidíme. Můžeš ano, někdy nás navštív. Mauglí, tady si doma. Uvidíme, ať se ti dobře daří. Můžeš se kdykoliv vrátit, Mauglí. Opatruj se, Mauglí. Kdykoliv
za všechno. Rádi tě uvidíme. Máme tě moc rádi, Mauglí. Měj se u lidí dobře, Mauglí. Vždycky budeme. Mauglí, měj se krásně. A nezapomeň, přátelé, mám pro naše shromáždění návrh. Myslím, že bychom měli dát Mauglímu dar na památku. Něco, co mu připomene jeho dny jako velkého lovce. Jo, ano, pravda. Určitě. Čerchánovu kůži. Jo, ano. Správně. Měj se krásně, Mauglí. Měj se, Mauglí. Hodně štěstí, Mauglí. A vrať se brzy. Těšíme se na tebe. Ahoj, Mauglí. Mauglí, měj se. Nezapomeň. Bagíro, proč ti to trvalo tak dlouho, ty loudo? Mauglí, jdou sem nějaká zvířata. Pojďme se podívat. Dobře. Ahoj, kamarádi, rád vás tu vidím. Vy dva jste mi tu chyběli. Hele, to je Ricky. Opatrně vy dva. Na českém znění spolupracovali Petr Neskusil, Filip Švarc, Zdeněk Mahdal, Vojtěch Hájek, Nikola Votočková, Jaromír Meduna, Bedřich Šetena, Ludvík Král, Regina Zandová, Jan Vondráček, Martin Hust, Miloš Vrána, Leo Švanči a Martin Kot. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. But this world can be confusing, and learning can be hard, when lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends, and they'll take good care of you. Then we can all live.